No zasměj se. Můžete pustíme dolů, jo, Patry? Jo? Ano? Počkej, Lucičko. Nechoď tak mě blízko, víš, že jsi nemocná. Nevypáč mě. Já ne, pojďme, já to natáčím. Patry, ještě se zasměješ na Lucinku? Ty už umíš mluvit. Ty už umíš mluvit. Ty už umíš mluvit. Lucinečko. Ona už umí mluvit. Ale na to se krásně smála, že? Ona mi dá pusu. Tak to je dobře. Ona tě má ráda. No, holčičky moje. Opatrně ho no? To se radí nezlomí. Mám já ještě jednu. Sedne, dívej se, jak se mu to směje. To je legrace, Patry, co? Je tam Lucinka? Je tam Lucinka, Patričko? Kde je Lucka? Počkej, se ještě zasměje. Tak co, Patry, ještě se zasměješ? Zasměj se na Lucinku? Kde je Lucka? Tam je. No, ne. Už ne. Ještě zlatečko. A tady je druhé. Kuk. Řekneš nám něco? Taky se zasměješ. No jo, moje dvě holčičky.